Ahoj, jsem Maki a vítám se zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme krásný hide and seek a už je tady vánoční lovy přitom, řekla bych. Možná to udělali už na ten první advent, což bylo krásně včera. Já bych třeba čekala až 1. prosince, ale tohle je okouzlující a je to moc krásný. Já jsem ráda, že si to hned zahrajeme takhle ze začátku. A mohla by být vlastně i nová mapa teoreticky, ale to asi nebude ještě teďka. Já si taky ještě myslím, že ještě nebude. Ok, většina lidí je asi co? Pro tohle. Takže zdáme tohleto, teďka jsem čekala, co vyhraje. Takže asi tu mapu budou přidávat, ale je tady něco, no, zajímavý. Ok, já tady myslím, že asi mám jenom tohleto. Ty nehledáš, viď? Ne, nehledám. Ok, já jsem tohleto. A jak je teďka den? Ono je blbý, že tuhle mapu už hodně lidí strašně moc zná. To je taky no, takže já zkusím, já nevím, zalíst třeba sem. Jako je mi jasný, že si mě hned někdo všimne, jo. Ale nic jiného mě nenapadá. Kam si zalezeš? Pod stůl jsem si zalezla a jsem motorovka. Jo. A jsem hned v té první místnosti, jakoby dole, co vyjdeš z toho, jakoby do toho baráku. Zajímavý. Že jo. Taká teda mi přijde docela dost na prd, že... Aha, pěkně, musím ho transform ještě. Najdeme si Vendu, tady jsem já. Já jsem se louknul. Tady někdo asi má očividně hacky. Co? No, dej si tam tu rakev, která je před barákem. Rakev. No. A jak je ve vzduchu? Nebo jí mám ve vzduchu jenom já. Jaký divný, jako jo. Jo, dobrý, už jsem zalekla, že to vidím opravdu jenom já. Kde je ten Venda? Tady, jo, ty jsi Baril, no, asi tady. Já jsem vůbec nevěděl, za co jsem ho schvat, protože já tady opravdu reálně nemám vůbec nic. Já jenom tu motorovku, ale minule, když jsme jí vlastně naposledy s Vendou hráli, tak nás našli strašně rychle. A zatím to vypadá jako dobře, 7-3, to jde, předtím to bylo fakt během pár sekund jsme byli prostě vytřískaný a končila vlastně mapa, což se mi moc nelíbilo. Takže teďka to vypadá celkem nadějně, že bych možná mohla i přežít. Ale ne. Vendu našli, bohužel. Můžeš koukat na moje vítězství. No, fuj. No, ale vedle mě je Barel a dál nevidím, kdo je jakoby v mý místnosti. No jasně. Ale zatím se držím. Čekala bych, že zrovna tohle to si jako člověk někdo všimne, ale očividně zatím ne. Jinak ten, tu rakev ještě nikdo nechytil. Zajímavý. To je docela divný. Že jako to tam všichni jen tak jako prostě se procházejí kolem ní a že je hezká. No. Je, on je asi ve vzduchu jako furt a hejbe se. No, to jí necháme. A jako vypadá to na sem bych se příště mohla schovat. Na tohle to vypadá celkem dobře. Jinak přidali Maky do té minihry Pety, což trošku jako reálně nechápu. Já už vidím, že tady je i trade. To přidali, protože už Jožula mi dával trade. Můžeš tradeovat ty Pety jakoby mezi sebou. Dobře, tady když někdo jako, si zasek. Nevím, proč to taky jako no. No, já jsem to teda nepovolila, ale koukneme se na tady. Jo, aha, my nevíme, jako co to bude. 2100 těch krystalů, nebo diamantů, nebo rubínů, nebo jak bych to měla nazvat, asi diamant, ale je takový divnou barevnej. Ok, tak na to asi jako v životě mít nebudu. Jako koukám na tebe, že jsi úplně v pohodě. Že jo? U tebe nikdo nebyl. Hele, ten Barel asi už našli. No. Hustý. To je dobrý, 20 sekund. Lidi, jsem pak dobrá. Tak a říkám nějak... si, že neslyším žádný zvuky. Dávej zvuky, no, za tebe. No, já je neslyším. Ani ty jako ostatních. Ne. No, ne. Neslyším, no. Až teď. No, já jsem měla vyplý zvuky. Aha. Jestli mě kvůli tomu letu najde, tak mě zmrdne. Ty bogo! Václave, co mi to radíš? Ale hele, jsem MVP. No, tak dobrý. MVP. Krása. Ale Mašek radí, příště mu nesmím věřit. Ale... teďka... já je můžu i kupovat. Jo, no, samozřejmě. Ok, tak nic. Tak čekala jsem, že tam bude nějaká sleva. Já si samozřejmě vyběhnu tohleto krásné moje obíčko. Jo, to je tak sladký, jak to je už do bílo-červený. Teďka si říkám... ono to je i tady nějak divně nahoře, to je taky nový.
čemu mi to bude tady nahoře tady skákat? To vůbec nevím. No to já taky ne. Ale říkám si, že bych si možná mohla začít šetřit tyhle ty kojníky. Sice jo, bylo by fajn, že bych si zase koupila nový věci, ale možná si teďka chvilku počkáme a našetříme to pořádně a pak to pořádně utratíme. Jo, já už mám 780. To je můj cíl. Jenže ty to chceš utrácet za něco jiného. Já ani nevím, ale sakra, budu hledat. Chytá. Tak supermarket, už zase. Zas prostě, já jsem se ještě ani jednou v tom supermarketu nehledal. Pravda. To je, já pravda, nevím. Tyjo. Okej, okay, já se zkusím, nevím kam schovat. Nákupní košík budu, já nevím. Já tady mám jenom tohle, to otevřený, ale to se mi nechce, protože to minule už jsem za to hrála a to se mi nechce. Já musím hledat tady, zase mohu hledat, kontrolovat si to tady. Aha. Co se všechno můžeš schovat? No to... To hosty! Povídej, Maki. Za co se můžeš schovat? Za hodně věcí. No, já chci vědět za co. Okej, okay, myslíš si, že je to dost nápadný? Já bych, že řekla, že jo, že si mě jako všimnou. Ale okej, okay, necháme to asi tady. To je jako takový nový post, co mě napadlo, že třeba bychom se mohli schovat tady vlastně do stolu, nebo sem jakoby, ale to je takový nasraba, bych řekla. Já jsem sebral Jožulu. Oh, tak budeme spektit vendu. Hezky. Já to tady dávám, už mám běha. 3. Docela dobře, ale. Maki, kde jsi? Kde jsem? Hele, to jsou, tam jsou dorty, ne, co to je? To jsou jak zmrzleny v tom boxu. Ne, to tady je. Zmrzliny tam jsou, no. Vidíš, a tady je ovoce. Cheetos. Ale melouny, lidi. A tohle ovoce nevím, co je. To je divný ovoce. Jsou pěkný melouny, co, Maki? No jasný, tady ti běhá prostě, kuky ti tady běhá. Já jsem teďko tady sebral 2. Počkej, nejte mám něco? Ti radit? Ne, tam nic nejde dole. Nějaká ta bedna, bych řekl, nahoře. Ne, ta tam je. Tady nic není. Okej. Okay. Tady nic není. Životy si vezmu, díky. A ještě 3 lidi, jo, tady jsou. A ty už jsi mrtvá, nebo ne? Nejsem mrtvá, což je divný, co? No. Čekaj, ani nevidím. Jo, vidím jednoho, vidím. Tak se kouknem. Snacks. Okej, okay, jsou to teda jo, a tamhle, on se přemístil, jinak... Jo, přesně ty. Jeden. Jinak, ne, tak ne, on se nepřemístil, sakra, kdo to je? Ježiši, to snad poznáš, Vašku, ne? No, si myslím. A já jsem poslední, to se mi líbí. I minule jsem byla poslední, myslím, nebo nebyla? Ne, nebyla, myslím, že. Tak třeba nějaký ten dotazníček by se celkem hodil. No, ještě máš 70 sekund, takže je toho celkem dost. Ale řekla bych, že seš nejlepší chytač na to, že jsi chytil 8 z 9. No, jako... jako celkem nechci nic říkat, ale na to, že to vždycky chytáš, tak jako klobouk dolů, fakt ti to jde. Jinak, lidi, můžete hodit like tady pro Vendu, že vlastně chytil skoro všichni, kromě samozřejmě. Jo, prej to je ovladač, jo? No, jsem opět ovladač, protože je to taková malá věc, že jo? Chápu. A říkala, že seš celkem jako... Co? Na očích si říkala tehdy. No, jsem na očích, no. Vem si srdíčko. Už nepotřebovala se, já jsem se vzal. Vem si srdíčko. Hele, míče, ty jsou krásný, viď. Jseš blbá. Hele, skytlsky. Nech dáme si kolu? Makino, dej mi nějakou radu. Hele, další kola. Dej mi radu. Nedám ti radu, jsem ovladač, no. A dej šmudla. Tak aspoň šel jsem kolem tebe. Jo, skoro. Ty kde bys mohla být? Já ti to řeknu, jsem na stole u počítače. Kde je židle? WTF, vůbec nevím kde. Ne, šel jsi okolo mě. Jak máš přímo ty hlavní vchodové dveře, tak na levý straně jsi měl stůl se židlí a s počítačem. No. Tak jsem byla na tom stolu. Aha, takže jsem si třeba vůbec nevšimnul. A nevadí. Tak to jsem moc ráda, lidi. Tohle se mi krásně povedlo, si myslím. A jsem na sebe pyšná opět. Ha.
Nevím, dneska mi to nějak jde prostě. Nejsem někdo chlubí. No hele, výjimečně mám světlý den, kdy mi to fakt vychází a jsem lepší než Venda. Oh. To se jen tak nevidí, jo? Tak mě nech se radovat. Ne. Jo. Třeba co mi přijde jako škoda, že výjimečně tady vymysleli i něco tady nahoře, přitom teda asi mi spíš tohle to přijde jako trošku jako zbytečný a nechápu ten končit takhle vysoko někde úplně v háji. Maki. Jo. Tak dáme třeba military baseku. Dobře. Tam by to mohlo být celkem jednoduchý. Tam by mě taky nenašli, škoda, že teda musím chytat. Já bych se skovala, víte za co? Za granát. Ano. Dobře, tak jdeme. Takže. Víte, co si musím pamatovat? Tohle to si musím pamatovat. Co si musíš pamatovat? No ne, já ti to nebudu říkat. Hej. Ne. Proč jako mi to nechci říct? Takže takhle a tady jsou... Aha, 4 a tady jsou 3. Jo, pak tohle si musím pamatovat. To se tady taky někdo schovával. Jsou jenom asi 2, já musím nahoru a to vidím takhle vejš. Jsou asi fakt jenom 2, hustý. Letadlo, jo, a samozřejmě, tady si to pamatuju vevnitř, vevnitř. Dobrý, já už jsem taky schovaný, teda aspoň doufám, jo? Že to teda vyjde jako... Že to jako vyjde, jo. No, jsem na to hodně zvědavej teda jako no. Je tady teda hodně aut teda. Ha, je tu tady je někdo navíc. Hodně takových těch zbraní ne, proti tak letadlům. Tak tamhle to je navíc. Takže to si máš na to zvěšit jako. Jo, tady jako uprostřed toho se třeba nikdo nevšim. Ne, říkala jsem 4 a tamhle jsou 3, tak ne, to jsou všichni. A tady byly 2, 1, 2, 3, takže tohle je navíc. Ty zmetku. Já jsem právě vůbec nevěděl, co se mám schovat. Jo. Tohle je dobře, 2, 4, 6, to je taky dobře. Zbývají ti 3? Jo. Vážně tady nikdo nejako netřiskne to auto? WTF. Jo, a... Jo, tamhle vidím. Jseš blízko, no. Jo, vidím obě dvě. Tohle chci třísknout. Dobrý. Máš to. Bože, tak tady upřímně teďka se lidi schovali jak na... Dementa? Nebudu kecat. Moc se jim to nepovedlo. A Vindo, chceme ještě jednu hru? Nechceš ty? Dám ještě jednu hru. Lidi, mám už 355. Jedu nahoru. Takže si dám ještě jednu mapu, ale upřímně fakt v této jednoduché mapě se dá schovat mnohem líp, ale oni se schovali úplně, jako že jsi to viděl na očích. Nechápu, kdo se schová na cestě. No. Tři lidi tam byli na cestě, nechápu. Jo. Jako já jsem se schoval aspoň tady, jako aby to vypadalo, ale... No, mohl si být taky trošku třeba na kraji nebo u něčeho. A ne v polovině. A co? Takže Vendo, taky máš body dolů. Ty jo, teďka málem dali infekci. To teda no. Málem dali infekci, tu nemáme rádi. Mohla... Tak kdo? Dobrý. Dobrý, ani na tom nejsme. Co dáme Vendo? Já bych si dala školu, to spíš já ten neměl. Supermarket, já ho chci mít, já si ho chci konečně zahrát. Jo? Jo. Dobře. Dala jsem ti supermarket, jsem se převolila. Ale teďka se nemůžu schovávat za to stejný, nek já ti klidně ukážu, kde jsem byla. Já jsem byla tady. Tady, vím, jak seš. Vejdeš. Kde máš ty vchodové dveře? Jo, vidím. Vidíš, vím, tak seš, tady no. Jsem byla. Dobře. Ale mohla bych to zkusit i teďka, ale to už mě asi někdo najde, protože jestli spektili, tak mě viděli. Ale třeba někdo bude tak blbej a nevšimne si toho. To by bylo taky dobrý, co? To teda. To by se mi líbilo. Necháme to takhle. Radši teďka víme, že fakt na sebe budu koukat. Nerada bych, aby mě našli a já vlastně koukala úplně někam jinam. Teďka bych to celkem chtěla vidět. Takže se necháme hezky překvapit a doufám, že vyhrajem. Samozřejmě asi pískat nebudu. To asi se mi nechce moc,
A měla jenom dva hledače z toho, asi jenom jeden hledá, tak si za... To jsem do prčic, já jsem změnila blbý tlačítko a dala jsem to vejce. Dobře. Takže tam teďka jako... Dobrý, už zmizelo. Tak si zapískáme. Můžeme se... O, tady. Asi fakt hledá jenom jeden týpek. Ten druhý jako snaží se běhat, ale moc mu to nejde. Moc mu to nejde. Moc mu to nejde. Takže já budu koukat... A to je takhle, to vypadá taky dobrý výhled. Chudák. Nebo se schovat někam jinam. Jako ono... Víte co? Teoreticky, kdyby šli, nešli, jakoby, jako Venda vždycky chodili, jak chodili jenom takhle, tak by neviděli ani sem na to křeslo. Takže, až ten týpek odejde, tak se jdem přemístit a jdeme na to křeslo. Teďka sedím Vendo na křesli. Dobře. A kde máme Vendu? Já jsem sem furt schovaný. Jo, co to seš? Pomeranč. Ne, celá ta bedinka. Jo, tady je Roblox, co to je za bedinku? No, bedinka s ovocem. Jo, aha, ty jsi celá bedinka. Ježi, no. Já čumím tady, okej. Okay. Hej, dobře. To by ti nenapadlo, co? Ne, to by mě nenapadlo. To celkem dobrý. Já myslím, že nic nemáš v této hře. Nebo máš? Jako za věci, za to se můžeš schovat asi tady, když máš tu bednu. Já mám jednu navíc právě. Uh-huh. A to je ta bedna. No. Dobrý. Právě. Řekla bych, že možná tady máme už vin. Sakra, oni hledají už u obrva. Toho jsem si nevšimla. To bylo možná špatně. Ne, kluku, nechoď tam. Nechoď tam, nechoď tam, nekoukej se, dobrý. Myslím si, že toho kluka tady s tou kolou, tak to asi taky nenajdou. Pak tady máme Vendu, Cookie se tady schovává za baseballku, nebo co to je za tu raketu. A zatím to vychází, ale myslím si, že kdyby ten týpek šel tudy, nebo přeskočil přes tu bednu, tak je v háji a vidí ho. Myslím si, že teďka ho vidí, když tam jsou oba dva i jasný, takže Cookie máme, ho máme mrtvý, jo, a jsme tři. Vidím v cajku. 30 sekund máme. Hlavně divím, že si mě nevšimli, no. No, ale to nejseš, že když se vlastně, třeba když nevíš, že to tam je, nebo když se na to nezaměříš. Já vím, ale já jsem takový šikmo. No, tak asi někdo nekouká na detaily. Je to možný. Třeba fakt ta bedinka je hodně dobrá. Hodně dobrá, ta se mi líbí. Toho bych si fakt nevšimla. Navíc bych furt třískala třeba do týhletý, která je vlastně, o, vyhráli jsme, vyhráli Super. Jsme, vyhráli jsme. To bych si opravdu nevšimla. No nic, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, mě moc. Vyhráli jsme prostě krásně a my to zkusíme i příště. Takže se mějte krásně a čus. Čus.